Ako chceš, aby si na těba ľudia pamatali? Určitě bych chtěla, aby si na mě lidi vzpomněli jako na člověka, co hrdě reprezentoval naši zemi, co tvrdě dřel a co zanechal právě nějakou legacy a nějakou tu osobní značku. A hlavně, aby třeba teď, jak je 320 dětí, které jsme pomohli, aby to číslo bylo ještě větší.